Krásný den, přátelé. Dnes se budeme bavit o maskách. A to ne o maskách fyzických, ale o maskách, které si vlastně lidi nasazují pro to, aby se cítili být jiným, být někým lepším, a nebo prostě jenom proto, protože chtějí. Leze na mě nejspíš nějaká choroba, takže úplně nechci zbytečně pokoušet, protože být nemocný by se mi teďko úplně extrémně nehodilo. A za druhé, dnešní vlastně události, které se tak nějakým způsobem staly, tak mě tady k tomu tématu tak jako trošičku navedli. Takže pojďme se o tom pobavit. Bude to podle mě zajímavý. Pokud byste chtěli vidět nějaký akční záběry, nějaký krásný obrázky a tak dál, tak přeskočte na zítřejší díl. A pokud jste tu zůstali teda tak i tak, tak se pojďme bavit o tom, co se dneska stalo a proč teda dnešním tématem budou ony masky. O tom, co jsem se ráno zbudil, nebo spíše takový jako hluboký odpoledne, tak jsem měl nějaký nový friend request na Facebooku, říkám, ok, jak to odbouknu. A já většinou přijmu a pak je mažu průběžně, protože dost často si mě přidávají nějaký boti, tak vždycky rád zkoumám, jak ty boti fungujou a tak dál, protože přece jenom jsem programátor, který ty technologie baví. Většinou napíšu ještě k tomu jako první, proto aby, když ten bot je funkční, tak aby mi odepsal. Takže klasický dobrý den, za chvilku přišla i odpověď. Tak jsem se ptal, jako odkud se známe nebo to, tak nic se neznáme, tak jsem se podíval na profil, tam nějaká vyretušovaná slečna, tak jsem říkal, OK, tak bude sranda asi. Napsala, že mě zná z vlogu a tak dále, říkám si, asi je famous, takže jako už se mu hrnou faninky ze všech stran. A jelikož víte, že mě zajímají témata, který se tučí kolem psychologie a tak dále, takže jsem člověk, který má takový ten fake metr docela jako slušně vycvičený. Dost často odhadnu člověka po tom, co reálně vidím. Většinou se trefím, bohužel. To nevadí. Tak jsem si nějakým způsobem dál povídal. Díky tomu, že žijeme v 21. století, tak jsem si akorát proklepnul všechny fotky na tom profilu. Nebo dejme tomu několik. Pokud zjistíte, že daný fotky jsou minimálně od dvou různých lidí z jejich sociálních profilu, tak už víte, že prostě něco není dobře. No, ale tak nebyl bych to já, kdyby si prostě z toho nesnažil vytřískat něco víc. Něco mnohem víc. A jelikož se mi nechtělo vymýšlet žádný zbytečný téma, tak jsem si říkal, co kdybych dnešní událost nějakým způsobem transformoval do toho tématu. A přemýšlel jsem, jak to jako pojmout, a jak už z názvu vidíte, i když možná to není úplně jednoznačně pochopitelný, tak se dneska budeme bavit o tom, proč někteří jedinci mají tu masku. A tím nemyslíme takovou tu masku klasickou, že by se jenom přetvařoval ten člověk a tak dál. Mě by opravdu reálně zajímalo, co vlastně ta slečna nejspíš, která mi psala s profilem, kde má fakeový fotky z několika profilů prostě. A to je vlastně první věc, tak pokud byste nevěděli, tak hrozně doporučuji, když si chcete někoho prokliknout, tak akorát používat nějaký reverzní hledání v obrázku, to vás někam dostane, pak už si kliknete a když použijete trošičku hlavu, tak víte hnedka všechno. Víceméně jednoduchý postup. Vidíte pár fotek, tak je proženete přes Tinaj a Tinaj vám vrátí nějakým způsobem výsledky. Tam vidíte, dost často vás to zavede na nějakou fotobanku nebo tak dále, oni přece jenom ty lidi nemůžou jako vymyslet hrozně moc fotek z jednoho života. A už víte, dejme tomu, o koho se jedná, takže už je to prostě jako nuda. A jelikož jsem tím pádem věděl, že už se bavím s nějakým tím fejkem, tak jsem přemýšlel, co budu dělat, nebo jakým způsobem si budu hrát. A jenže bohužel dneska mám hromadu práce, hromadu střihání a tady těch věcí, takže úplně jsem tomu nedal to, co bych chtěl. A normálně bych to roztáhl třeba na několik dní, chtěl bych rozvést nějakou zajímavou psychologickou hru. Teď na to prostě není čas a není na to ani chuť, což na tyhle ty experimenty mít musím. Ale i tak jsem si říkal, že přece jako nemůžu to nechat bejt. A jelikož jsem potřeboval vlastně nějakým způsobem navíc tu konverzaci nějakým jiným směrem, tak jsem začal tak jako opatrně. Naznačil jsem, že vlastně řeším s kamarádem něco úplně jiného. Díky tomu, že jsme včera řešili nějakým způsobem fejkový skateový značky, takže jsem použil vlastně tenhle ten nápad a říkal jsem, že prostě jako je to přece divný, když si lidi kupují fejkovou značku a že to nedává smysl a tak dá bla bla bla. A tím jsem se dostal potom k tématu, proč někteří lidi vlastně se vydávají za jiný lidi, proč někteří lidi se vlastně prezentují cizími zážitky a tak dále. Čekal jsem, jak ta osoba na druhém konci vlastně bude reagovat. A pokud nejste totiž člověk, který by nějakým způsobem
byl ostřílený v tom lhaní a tak dál. A tyhle ty lidi dost často jako si myslí, že jsou neprůstřelní, ale oni nejsou. Bylo úplně super vidět, že už i díky textovému proslovu toho člověka poznáte, že prostě něco jako úplně nesedí. A jakož vlastně dotyčná osoba říkala, no tak si můžeme zavolat. Říkám úplně v pohodě, potřebuji si zavolat přes Skype, protože mám problém se bavit s lidma, vlastně, který neznám fyzicky, protože neznám tu jejich řeč těla k tomu, aby se přiřadil k tomu hlasu, což částečně je pravda, opravdu to fakt rád nemám. Tak říkal jako ne, to nefunguje, já u telefonu ráda ležím. Říkám úplně oho, to je těžce validní argument. A už vlastně v tuhletu chvíli už jsem věděl, že se budu bavit o tomhletom tématu. Chtěl jsem tím pádem vám říct tenhle ten jako krátkej příběh můj. A to je vlastně první věc, na kterou jsem chtěl teda nějakým způsobem naznačit a tak dál. Tak buďte rádi za ty možnosti, které dneska máte. Najít, odkud pochází obrázek, je úplně jednoduchý. Máte telefony, které mají normální webkamery, takže zavolat se s někým s obrazem není problém. Někdo občas jako říká, seznamování na internetu, to je prostě problém. Tam jsou samý uchyláci, tam jsou samý divní lidi. Víceméně i když tam jsou, tak vy máte neskutečně moc možností, jakým způsobem si ověřit, jestli se bavíte s dotyčnou osobou anebo ne. A pokud se vám někdo vyhejbá, říká, tohle to nemůžu, tamhle to nemůžu a prostě něco smrdí, tak se na to vyprdnete a půjdete dál. Já si třeba vzpomínám na dobu, když jsme trávili na chatu, když nám bylo třeba 15 let, a vy jste reálně neměli moc velkou možnost si ověřit, jestli ten člověk je ten člověk, protože foťáky nikdo neměl digitální, telefony neměly foťák ani. A ta doba byla fakt divná, kdežto dneska je to prostě úplně jednoduchý. Stačí používat hlavu. A teďko se budeme bavit o té druhé části. A to je, proč to ty lidi dělají. To je věc, kterou já fakt nechápu. Já vůbec netuším, co ty lidi můžou mít. Takže pokud mě dotyčná osoba poslouchá, hrozně rád bych poprosil o vysvětlení, nebo poslat do zprávy, nebo kamkoliv, to úplně jedno. Co z toho máš? Já vlastně jako nejsem si úplně schopen ani představit, že bych něco podobného dělal, nebo dokážu si to představit jako nějaký sociální experiment, ale ne za cílem, dejme tomu, získat nějakého člověka nebo nějakou důvěru. Ale si představte, že vystupujete za někoho jiného. Používáte identitu někoho jiného a vytváříte si úplně imaginární život. Což OK, já tomu rozumím. To se děje třeba ve hrách a tak dál. V té hře pořád bojujete o ty imaginární hodnoty, kdežto když se začínáte bavit s někým fyzickým, tak přece nedává vůbec smysl přestírat, že jste někdo jiný, protože tak jako tak, tak ten den, kdy se budete muset vidět, tak tam prostě je. A já se asi vlastně vezmu zpátky na jo, tady pochoduju po bytě. A tím pádem se vlastně dostáváte do té situace, že pokud vás ten člověk nějakým způsobem pošle do prdele rovnou, tak je to lůz. A pokud nějakým způsobem i byste získali důvěru toho člověka, tak je to stejně lůz, protože už když ho uvidíte, tak bude nasranej, protože nikdo nemá rád lidi, co lžou. A největší sranda je, když lidi, co lžou, vám říkají, že lhát se nemá. A to je hrozně zvláštní, ale podle mě ty lidi si to vůbec jako neberou. Já jsem vlastně tomu člověku dal jako tu otázku, proč si myslí, že prostě někdo se jako vydává za někoho jiného a tak dál. Pojď byla prostě, jak jako lidi jsou občas divní. A přesně jsem jako v té zprávě. Tak jsem cítil jo, takovou tu omluvu sám sobě, že prostě to vlastně jako není nic špatného, že to ani není vlastně lež. Prostě je to jenom nějaká záliba, úchylka, nemám ponětí, nemám s tím zkušenosti. Já jsem se třeba jako nikdy jsem se nesnažil vydávat za někoho jiného. Věřím, že hromada lidí, kteří mají nulový sebevědomí, tak používají cizí fotky na seznamkách a tak dál. A jelikož jsem racionálně myslící člověk, tak vím, že vlastně dostáváte se do situace, kdy můžete jenom ztratit a nezískáte vůbec nic. Minimálně ztratíte toho člověka, ale to, co ztratíte vlastně tak jako tak, tak jste sami sebe a to je hrozný problém. Pokud budete žít v jiných životech, budete se plavit na nějakých imaginárních vzpomínkách někoho jiného a vydávat se za někoho jiného, myslet si, že je vlastně všechno fajn, tak reálně netěhle těch lidí je hrozně moc líto, protože si neuvědomujou, že to vůbec není o tom, kdo jak vypadá, kdo co má a tak dál. Je to o tom, jaký jste lidi. A tyhle ty lidi podle mě to svoje lidství právě tím, jak se chovají, úplně ztratili. Je to hrozně smutný. Věřím tomu, že když se ozvete nějakému doktorovi, psychologovi, tak vám určitě pomůže. Jak vidíte, tak já jsem vlastně hrozně smutný, že takový lidi jsou.
A není to ten smutek z toho, že já bych byl smutný, že se jako někdo to snaží udělat. To vůbec ne. A já jsem totiž vlastně hrozně smutný za ty lidi, protože si dokážu představit, že někdo má se sebou takovej problém, má potřebu se tím pádem vydávat za někoho jiného a žít jiný život. Ale to je prostě hrozně smutný. Dokážete si představit vy, že byste neměli rádi sami sebe takovým způsobem, že byste se snažili to svoje já úplně zmizet? Já ne. A já kamarádi doufám, že vás tenhle ten díl nějakým způsobem taky bavil. Vy, co jste tu kratší dobu, tak jednou za čas vždycky přijde takovýhle díl, kde mám prostě v hlavě něco, o čem se potřebuji vypovídat. Hrozně rád vám to řeknu a prostě nikomu u toho nepůjdu. A to se stalo dneska, takže kamarádi, hlavně mějte rádi sami sebe, protože vy jste jedineční a vy jste prostě takový, jaký jste, a jestli se vám něco nelíbí, tak s tím něco dělejte, ale určitě si nezakládejte nějaký svoje alter ego v oblakách. Mějte se krásně, kamarádi, a uvidíme se zítra.